Já jsem si říkal, co budu komponovat. Jo, už jsem se až nudil, i když tu harfu už jsem trošku v sobě měl, ale říkal jsem si, nevyznám se v ní. A opravdu během pár měsíců, to jsem ti volal asi, uprostřed té kompozice, že jsem v tom... Jednoho dne jedete autem a najednou vám zavolá Ondřej Kukal, kamarád, kolega, a říká, já jsem byl tak jako ohromen, najednou jsem si říkal, že musím pro tu harfu něco napsat. Většinou to takhle nechodí. Já jsem vděčná za to, že někdo píše pro ten náš nástroj, protože je to opravdu oříšek. A tak dále. Jo, jasně, takový jasně. Veselý, jakoby. A do toho orchestr samozřejmě. To je super. Celkově, když já komponuju, tak víc vidím, než slyším. Že vnímal jsem ty určitý pohyby, vnímal jsem hodně, samozřejmě ty arpeggia. Vidím toho hráče, vidím, jak hraje na nástroj a přitom vlastně řádím na klavír. Tak většinou vznikají skladby. A první harfa. Harfa teď s orchestrem a orchestr samozřejmě pizzicato. Jo, harfa a pizzicato k tomu. Pro mě pražské jaro je určitá osudová záležitost. Protože to, že jsem tam byl s PKO, jsem zapomněl. A můj první pokus na Smetanovu Mou vlast, tam jsem se octl někde jinde, v nějaké jiné době. Od pražského jara bylo krásné, že mi dali znovu tu šanci. A zvláštní, že teď se tam představím, čili ve třetí roli jako skladatele, což je vlastně zásluha Kateřiny. My jsme naladěni s Ondřejem na takovou stejnou vlnu, dalo by se říci i tím, že jsme prodělali stejnou nemoc, a to je zánět mozkových blan. Prošel si peklem a přesto je pozitivní, což obdivuju. A i ta hudba je krásná, je i nostalgická, je trošku do jazzová a je tam plno něhy a plno momentů, kdy si myslím, že bude běhat mráz po zádech. Příliš ty šestnáctky, že jo? No, hlavně oni jsou tam...